Procit plné dýchání do břicha. Usaď se do diamantového sedu na patách a z něj pomalu posouvej ruce po kolenou a podložce před sebe. Přicucni bříško ke stehnům, uvolni tělo i rameno. Nádech. Bříško se plní vzduchem dopředu, do stran i do beder. Vzduch cítíme ve všech směrech. Dýchám, prociťuji.